Ahoj všichni, já tady mám z dnešního videa. Už tady takhle z výšky. Každopádně dneska to nebude jako klasický vlog, ale pouze tahle kamerka zajistí to, abyste prožili výšku s náma z mýho pohledu, jako byste byli na Appium, se dá říct. Takže my už jsme takhle na cestě a určitě mi dejte vědět, jestli se vám tohle video líbí, jestli byste takovýhle chtěli, případně co byste na tom trošku změnili. A pokud se vám video bude líbit, tak určitě budu ráda za každou zpětnou odezvu, ať už like, odběr nebo komentář. A teď už si užijte to, jak jsem Appium připravovala a celou naší výšku. Takže já vám do toho občas vstoupím, protože na Instagramu jste si odhlasovali, že byste chtěli, abych vám to trochu i komentovala. Takže jako první jdu určitě Appiho vyčistit. Vzhledem k tomu, že má ještě trochu zimní srsti, tak si beru tenhle ten kruh, který je právě docela dobrý na to vylínání. Když tak mi napište, jestli vaši koníci už jsou vylínaný, nebo jestli stále máte zimní kožíšek. Tak, po vyčištění mu dám ňaminku, protože byl moc hodnej, a dojdu si připravit věci na sedlání. Já si je připravu až takhle později, protože když bych je tam měla předem, tak na to budou lítat ty chlupy z Appiho a to určitě nechceme. Jinak co se týká sedlání, tak stále plánuji to video o tom, jak Apache sedlám a už se blíží, takže se určitě máte na co těšit. Tudíž ten celý postup vám jenom takhle ukážu a nebudu vám ho zatím komentovat, to uvidíte v tom videu. Tak tady už jsme vyrazili ze staje a vzhledem k tomu, že ze země na ně úplně nevylezu, tak si vždycky přijdu takovýhle vyvýžený prostě věci a hezky si na něj naskočím. Tady jsme po silnici a můžete vidět, že projelo auto a Appi úplně ignoruje. On je fakt v tomhle poslední dobou zlatý a tady můžete vidět, že to fakt tak je. Takže jak mi napište, jak vaši koníci reagují na auta. No, tady jsme naklusali na prvním poli a za chvilku tady přijde a přesně tohle. Byla tam srnka, který teda, jak vidíte, jsem se asi lekla víc já než Appi. Takže to dopadlo dobře a hned jsme běželi dál.
Vzhledem k tomu, že tohle video se jmenuje naše výšková rutina, tak tohle je opravdu taková naše klasická výška, kdy jdeme většinou tak kolem 5 až 8 kilometrů, dál většinou nechodíme a průběžně střídáme kus i cva, louky i lesy. Takže tohle je opravdu taková naše klasika. Tady vidíte, že jsem Apio nechala běžet a tamhle něco se mu nelíbilo. Takže trošičku hodil kozla, ale vidíte, že i hned prostě běžel dál, takže úplně v pohodě a já miluju cval na loukách. Když tak mi napište, jestli radši cvaláte takhle na loukách na otevřeném prostoru, anebo třeba v lese na nějakých lesních cestách. Jo a tady jsem se tak zarazila kvůli tady tou pahejlu na té větvi, protože jsem se bála, že mi odře záda, tak jsem musela být docela opatrná. A protože přes den bylo docela horko, tak jsme šli až na večer a tady jsem si užívala krásný výhled. Já mám hrozně ráda na výškách, prostě když najdu nějaký místo, kde je krásný výhled, určitě to máte rádi taky. Jinak já jsem si tuhle výšku strašně užila a jak vidíte, tak si myslím, že Api taky. Tak, už jsme dorazili do stáje a Apio jsem teda odsedlala a oduzdila a co je určitě podle mě důležitý, tak potom vyčistit koně hlavně v místě, kde měl sedlo, protože není nic horšího, než když uschne a má tam to sedlo obtisklý. Podle mě je to i taková vaše vizitka, jak o toho koně pečujete, takže určitě nezapomínejte koně čistit i po ježdění. Důležitý je kouknout i na kopyta, jestli tam nemá třeba něco píchlýho. Pak nechám Apio takhle na volno na pás a jdu si uklidit věci. Já to ráda dělám takhle při tom, co on se tam pase, abych prostě už to měla hotový a nemusela to všechno uklízet až potom, co ho odvedu. Podle počasí teda ještě většinou osprchuju nožky, ale vzhledem k tomu, že tady už bylo něco kolem 8 hodiny večer, tak jsem nechtěla, aby třeba prochladnul přes noc, takže tentokrát jsem mu je neschladila. A jak vidíte, tak ho akorát odvedu na louku, trošku se tam s ním poňuchlám a jdu domů. A Apinka jde spinkat. Tak my už se vracíme domů z výšky, ale pro vás už je to konec tohle videa. Určitě mi tady nechte like, odběr, pokud se vám video líbilo. Dneska to byla taková pohodovější výška. Byli jsme jakoby kratší vzdálenost, ale docela jsme cválali, takže to bylo takový půl na půl. Ale Api byl dneska úplně zlatý. Takže já jsem si to moc užila, doufám, že i vy. Dejte mi vědět, jestli se vám líbí tyhle ty videa prostě z mého pohledu, kde se můžete cítit, jako byste na tom Api seděli vy. A budu se těšit u nějakého dalšího videa. Tak ahoj!